A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Janek Ledecký. Ahoj, Janku, moc mě těší, že jsi takhle hezky oblečený. Janek Ledecký nedávno oslavil kulaté narozeniny velmi oslavně, že jo? To ty rád, ne? Jako slavit? No. No tak ty... Já nerad. Já ne? Ne? No tak já nevím, co se tam slaví, jako. No my se to oslavili jako koncertem, takže... Já vím, já mám rád koncerty, no, tak to vím, jako sešlo, no. No to chápu, to jsem právě si říkal, on si tam pak dá koncert, no. Co tam mám dělat já, jako? Ty bys to mohl slavit tady, ne? Prosím tě, jak máš šaty, tak to je tvoje. Já jsem takový překvapený, já jsem zvyklý, že jsi vždycky takovým trošku rockerským. Já jsem chtěl jako dát najevo, že si vážím, že jste si vzpomněli na mě. Jo? No. Aha. Je to dost? Co máš za hadry na sobě, jako? Já nevím, takový pruhovaná věc. No, já mám ozetu, víš, jako. Ale mě zajímalo značka, jestli máš nějakou. Tady to je napsaný. To bude nějaký anonymous asi, no. Ne, ale že vypadáme oba tak já jako... Já vím, kde to mám, mám to tady za krkem, ale asi... Jo, se podívám. Jo, to je úplně bezvýznamné. Ale... Prosím tě, ne, tak já ti blahopřeju samozřejmě, gratuluju. Je to krásný. Navíc je krásný, že se toho dožíváš tak vysokýho věku v tak výborný kondici. Ve šťastném spojení s rodinou a dětma. Děti jsou úspěšní. O Ester škoda mluvit, to je tady můj oblíbený host. Ester, co dělá Esterka? Chystá se? Chystá se. Chystá se. Přesně tak. To mě zajímá, prosím tě, jezdíte furt na zimu ještě tam do toho Špindlu, nebo jste to byli? No právě, že jako posledních 10 let, co je bída. Opravdu? Ne, od té doby, co Ester začala jezdit juniorský závody. No. A vypadalo to, že to myslí jako smrtelně vážně, což teda myslela, tak jsme zjistili, že těch juniorských závodů v republice je jako strašně málo, jsou 4-5 a všechny jako jsou prostě někde směrem jako do těch Alp, jo. Minimálně. Jo. Takže my, když Ester začínala v 5 letech s tím Milka Cupem, tak my jsme byli jako naštvaný, když byly závody třeba v Peci, jo. No, že to je bylo daleko. No. A pak to přišlo. A pak to jako přišlo, jako to žákovský lyžování a teď přišla jako Bílá pod Pradědem a tyhle ty. To už jsme byli opravdu jako no, na matrici. A najednou jsme prostě zjistili, že se všechny ty věci odehrávají jako směrem na jih, jako v těch Alpách. A ten Špindl je prostě úplně jako přesně na druhou stranu. Ano. Takže my, kdybychom ten Špindl měli prostě někde u Černého jezera, prostě tak to máte na Šumavě, kousek. Tak bychom tam mohli udělat tu základnu, ale takhle je to trošku... No ale já vím, že vy jste tam byli pořád, víš? Nebo vlastně od sněhu, když napad, tak než skoro do jara. Než sles. No. Respektive než sles, než zavřeli vleky. Než zavřeli vleky. Ale na druhou stranu, tak asi díky tomu to taky Esterce pomohlo v tom začátku, ne? No tak ono v 5 letech začínat, já jsem v 5 letech tak... začínal chodit. Nebo na 5 let... Pomalu. Ale ona v 5 letech nezačínala s lyžováním, začala se závoděním. Ale počkej. A teda začínala kdy? To jela v povijanu po sněhu? Ne. My jsme nejdřív na to postavili Jonáše, protože ten je o rok a půl starší. Takže ten začínal ve 3. A já jsem shodou okolností prostě ve Špindlu na Krakonoši začínal taky ve 3. Jo. Nám přišlo, že to je jako prýmá. To. No to a my jo, jsme neměli no. žádný ambice. My jsme říkali, že se ti sklouznou no, v kopce. Jezdit, jsi, no. Přesně tak. Jsi. A Ester prostě, jak jsme vyzuli jednou toho Jonáše z těch lyží, že i z lyžáků, že jsme ho tak jako mu rozepli a když už byl z toho, jsme ho okle bafli a zůstali tam ty lyže, tak ona s těma lyžákama, tak ta jako dvouletá holčička prostě si tam do toho jako vlezla. Nalezla a sice z malého kopečka, ale někdo ji chytil jako dole, jo. Ale to bylo jako první její, jako, že si vlezla do bráchových lyží, no. A už jela. Jela, no. A Jonáš je výborný výtvarník, že jo?
No. Ale navíc můžu to říct. No. 21. teďka z listopadu Jonášovi vyjde nová knížka a jmenuje se Tulíníkovi. Tulíníkovi, kterou celou jí napsal a nakresl. Tak jo. Jsem to teďka tady... Ale on mě dal krásný obrázek, mám od něj. On je moc šikovný. My máme v obrazu od Jonáše úplně plný byt. No tak když maluje, tak jo, no. My v tomhle máme jakoby ty prázdný. Takový čistý holý zdi. Máme rádi takový minimalismus, jako. A i pokud jde o očekávání u dětí, tak my jsme minimalisti. Ne, kdyby jsi měl jako v tomhle směru jako absťák, tak, ne, tak nebo já ti vezmu k Jonášovi do Aťasu. Já jsem pokorný. Pokora, to je taky čistý. Ne, to, že bys si něco koupil, oblíbený. Tak jsem to myslel. Tak. Jo, že bych ještě vyhazoval prachy, jako. Na to ne, ale koukám na to, že rodiny mají od dětí takovéhle věci, obrazy nebo plastiky. To my nemáme, ale to nevadí, tak ono si na to zvykne, že jo. No ale, prosím tě, tak ty, vlastně, Esterka už někoho má, viď? Ten koukal. Má partnera nějakýho, viď? Ty koukáš tam? Ne, já ty jsi tak koukal, tak jako, že... Jakože je tady, ne. Někdo, ne, tam... že někoho má, že budeš brzy mít asi zeťáka. Jo. To nevíš, jo? No tak, jako vím, ale zeťáka? No. Víš, co je zeď? Vím. A teďko, džo nebo čo? Ne, jako zeď, jako... Ty... Ne zedníka, zeťáka. Ne, no jasně, ale to teprve, když proběhne jako sňatek. Já vím, no tak to se říká ještě, než proběhne. On někdy ani neproběhne, to zeťák a pak už není třeba, nebo... To... Ano, tak ale že Ester je... Je, máš pravdu. Ester je? Já jsem chtěl říct, že Ester je 27. Já vím? No, no. Hmm. Takže jako má na to věk, ne? No, nepochybně. Si může přivést takovému kluka, ne? Ne, ale tak to je trošku zátěž na toho otce, jako. Není. Není? Ne. Ne? No. Tak ty já jí to přeju. Ale že jí to přeješ, ale jak často ho vidíš, zeťáka? Ona je furt na závodech. No právě. No. Moc no tak počkej, až s ním budeš díl, no. To je zátěž. Já myslím, trošku. Že na to nedojde vůbec. Jože, ona ho... Ne, ale jako... Že se neuvidíte? No. My jsme hodně jako rozlítaný, no. Na to můžete, neboj se, to se uvidíte. Dojde na to. No, no tak. To se uvidíte. A druhá věc je, já to nemyslím zle, já jenom říkám, že to je zátěž určitá. Aha. Ježiš, tak já si na to dám pozor. Ty do toho jdeš úplně takhle naivně, jako. No, jasně. No tak, ale možná tak má... já mám první dceru. Já vím, no. Jedinou. No teď právě. No. Ale takovou ještě, to je světová dcera. To je senzační. No. Určitě budeš mít zase sadu vánočních koncertů, že jo? No. To máš každý rok? No teďka, jak byl ten COVID, tak, no, tak byla přestávka, trošku, no, to byla přestávka, pauza, ale jinak, no to je zvláštní, no, že já takový ty jako zásadní projekty, ty dlouhodobý, myslím svoje, jako je třeba Hamlet, nebo tohle, a nebo tyhle ty Vánoce, tak to vůbec nejsou věci, jako který bych měl ambice nějaký, jako mě do toho vždycky někdo jako překecá a přinutí tak... k tomu, jo. A nakonec mě teda k tomu přinutili já. A letos jedeme to turné, teď se to snažíme spočítat a někdo tvrdí, že po 25. a někdo, že po 26. Mm-hmm. Ale prostě jako už... No to je krásný. No to je super, no. Jako dobrý je na tom, jako to, co mě na tom baví, že my jako úplně vyměníme repertoár, který normálně hrajeme, takže hrajeme úplně jiný písničky. Jo. No, tak my ty sliby nehrajeme a Ryba rybě a tyhle ty věci, jako, i když to po nás chtějí, jako, tak je prostě v létě na těch festiácích. Musíte taky hrát to, co lidi chtějí, že jo? A oni chtějí tady právě ty vánoční. Takže tady hrajeme. Hele, to je normální je, že na každém koncertě
a to mají takhle všichni tady kolegové a kolegyně, že hrajeme prostě z každého toho alba jednu, dvě ty jako takový ty nejznámější věci na tomto jako je postavený. Ano. A tady u těch Vánoc je to tak, že došlo k tomu, že to mají nějak jako komplet, to vnímají lidi, to album, takže jo, je úplně samoprás všechny. Jo, to teď, vánoční album. Že, takže my ho hrajeme, to je jediný koncert, kde hraju opravdu úplně komplet celý album. A se mi stalo, že jsem se tak jako se dívám po lidech a vidím, jak si to zpívají, až nejenom refrény, ale že zpívali prostě úplně sakumprás, taková dvojice, tak kolem 20 jim byli kluk s holkou a zpívali úplně komplet všechno, prostě všechny sloky. A já tak, a pak přišli, když byla podpisovka potom a já tam vidím a říkám, hele, odkud to tak jako znáte, jo, tohle, když to vyšlo, ta deska, jako dávno předtím, než jste se narodili. A oni říkali, no, totiž naše maminky, když začal advent a šoupli jako Linecký do trouby, tak dali Ledeckýho roce, jako roce nepřihrávat. A jeli to. A vytáhli to prostě až na Tři krále, no, takže. No, tak to je krásný. No, to je marketingový plán, který prostě jako je úplně, jako, tam by nikoho to nevymyslíš, jako. To je opravdu bohatý hudební muzikantský život. Mě to baví. Mě by to taky bavilo. Ale jako, já bych drive měl, tu vůli bych měl, já bych do těch lyží vlez, ale oni se nerozjedou. Prostě nepoznám, kde je kopec. Víš, to je krásný, co máš, no. To ti závidím. Ještě, že máš, no, aspoň horší hadry, no. Janek Ledecký. Na konci nám tady Janek přislíbil, že nám zaspívá, že? Ukázku z vánočního koncertu. Ne, já to teda, teď jsme jako mimo. Nejsme mimo, ale řekni, co potřebuješ. No, ne, já jsem řekl, tady jsem slíbil Honzovi, že letos poprvé tady zahraju sliby, abych to jako zahájil teda. Ano. Tu vánoční hysterii, tak ano. Jenom tak. No. No a ještě, že na to dojde. No a ještě, že nejsme mimo. No.